Takže ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video to bude další, už ani nevím jaký part, hodnocení nechtů, ale vybrala jsem teďka jiný nechty, aby se to neopakovalo, takže jdeme na to. Jako první jsou teda tady ty, což ty se mně vůbec nelíbí, takže je dám na 7. Vůbec se mně teda i ty nelíbí. Jako další jsou hrozný, jsou takový emo. Takže já moc nemám ráda černou, takže je dám na 8, protože ty jsou fakt hrozný. Jako další to jsou tady ty, což jakože mě vadí, jak jsou špičatý, ale jakože nevím, dám je na 6. Tady nejsou moc hezký nechty. Jako další je tady SpongeBob. Jakože není to zase tak špatný, ale asi bych si je nikdy neudělala, je takový jako legrační, ale dám je jako na 5. Není to jako horší zase tak úplně. Jako další jsou teda tady ty, což se mně taky nelíbí a nevím, celkově se mně prostě na tom nic nelíbí, takže je dám na 9. A jako další tu máme tady ty, který jsou takový hrozně zvláštní, což se mně ani moc nelíbí. Takže je dám radši na 4, se bojím, že to budou ještě nějaký horší. A tady ty jsou mrtě hezký. Fakt, ty bych si je normálně udělala, takže ty dávám na 1. Ty jsou fakt luxusní. A to dávám na 10. A už máme jenom 2. a 3. místo. Tady ty jsou mega hezký, jsou takový obyčejný, což se mi jako líbí, takže je dám na 2. A 3. místo teda je tady ty, což asi na 3. místo bych teda tady ty nedala. Spíš bych na 3. místo, nevím. Mně se moc tady těch teda jako nechty, ale fakt jako tady ty 1. a ty 2. byly fakt nejhezčí. Takže jestli byste chtěli další part, tak mě můžete napsat a doufám, že se vám video líbilo. Jestli jo, tak mě zanechejte like, odběr a komentář a ahoj u dalšího videa.